Jo, ještě pak tři, fajn, ty. Tak to jenže dá jindy, ne? Go, ne. Co? Co to je? O, oh, to je dobrý. Musíme skákat všichni večer. Jumpuj. Jumpuj! Jumpuj! No musíme šetci? Já bych řekl, že je stejně. Když jeden skočí, tak to je podle mě málo. No, teď jo. A nebo to dvakrát rozkákat. No, ale musíme přes. Ale musíme trošku to ovládat. Sklidit ty skákačky, jako. Tak iba pově jeden, teď. A teď. Teď. A teď. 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 To nemůžeme jumpnout tohle. To jumpneme, musí být zadné kolečka, musí být ještě tam a potom. Jo a jo, zadní kolečka. A teď. Teď. O, škorp skočí a poví teď. Teď. Aha, my máme double jump. Teď. A teda. Pojď, skáčete pro. Jo, dobrý. Ty, kam jdete? Dole! No, co robíš? Proč jste skočili teď? Já nevím, ale proč jsme tak skočili? Ale my máme double jump teda, tak to je easy. Jo. To může jenom jeden, ne? A nevovládám to jenom já? Já nevím, asi ten první to ovládá. Ne, nevovládá. Dobré. Počkej, kdo bude druhý, tak zkusí skočit. No, já skáču. Musíme ve třech, prostě, aby jsme měli pořádný double jump. Teď. A teď. No, jako dole, neskáč, neskáč. No. A teď. A teď. Moc brzy, hoši, moc brzy zadní kolesa. A co tady to jako? To nevím, to nevím třeba, jak poletíme. Setrvačností. Ten první hovorí teď. Teď. Jste jak retardy. Teď. Teď. Proč? Ještě jsem neřekl teď, teď. Teď ne. No. Děkujem za klíč. No, jsme v cíli. Ale já už jsem to pochopil. No. To není teď, my máme každý svůj skok. Takže zmáčkne to jeden, půl sekundy počká druhý. A víš, chápeš to, ne? Takhle to funguje. Jo, že každý skok, je to opožděný, jakoby můžeme. No, tak já první. Proto máme ten trojtej skok, jakoby teoreticky, potom. Ale potom musíme sadnout dole. No. A nechať spadnúť a keď už padneme, zobereme kúšek tedy. No, tak musíme vyskákať, že jo? Takže ja v posledný skáčem. No, tak no ale chtelo by sa skočiť ešte tohle. Lídek, ja som rozmýšľal, čo mám robiť. Ja som zabudol, čo idem v tejto hre. Ešte tam je místečko pro jedno, vidíte? Jo. Nezapomeňte skočiť, jo, teďka. Ešte... Dajte, zabing. Dobře. Kdo to tam trošku spanikařil teď? Škorp. Asi, já nevím, asi. Možná. Ale měli jsme klíč, což bylo pozitivní. Jo, už to víme, že už to není také složité. Není. Vlastně nic není v téhle hře tak složitě. Jak si to robíme? To ani neříkáme už, že už jsme jako tak sladěný. Padáme? Dolu! To byla moja chyba, priznávam. Čapity. Hezky, tyjo, easy. Ta pohodička. Formule jsou naše. Aha, to bylo len prvé. Tak už nebudem zajezdit, ne? Ale to je, už víme, to bude podle mě něco jinýho. Go. To říkám. Dobré, škodte. To je to nematelé, man. Tak já nevím. Pane Miši, předlož si to nejdřív přepřekládat Google. Já nevím. Pim, piri, pim, pi. To je demen, fakt, já nevím proč. Já nevím proč. Můžeme to stlačit? Tak tohle nevím. Musím ho rychle. No, tak děkujem. Co se teď stalo? To je demen. No, on odešel, že jo, už to nesjede to. Ale počkej, ono se to pak změnilo, ne? Ne, lebo to je tryhard, my musíme se spustit dole a potom... Ne, Jay-Z se změnil. No, škorpy prostě tě skákej nikdy, jo. Já nevím. No, nevím, to je divný. Počkejš poslední škorpe? Aby to mohl mačkat. No a... Nechajte to dole, úplně dole. No. A jeden vyskáče. To nestihneme asi, ne, tam proběhneš. Počkej, škorpe, skoč na mňa.
No, tak to si udělal jako hovadinu. Teď. Ale počítáte, že jde ta mapa s námi, jo? Že nemáme tolik času. Skort bude na mojej hlavě, na tom prvom. Ne, ten musí jít do té mezírky, co tam je. No, děkujem. Já jsem myslel, že jsem skočil a to bylo. A co nám pomůže mezírka, když on tam pak nevyskočí? Ono se to zastaví, pak tam vyskáče, ono už se to pak nebude hejbat, jo? Nevyskáče tam. Vyskáče tam, ježiš, no. Proč jsem to načil? Já ti to vysvětlím, pane, protože já jsem na to přišel. Dobré. Ale nemáš ta plošina se zastaví, když tam nebude jeden člověk. Nezastaví, ta jde hore. Proč nejdeš, Korpe? No, jak to zbláčku. To já to viděl. Ta plošina se zastaví, ta už nepojede nikam. No, jedem dolů. Tam jdi do, no, no. Tak to byla úplná píčovina, já to viděl, ty. Ale, on se zabije. Jo, tak víme už. Nevíme. Takže vždycky vysednout, zabít se, vysednout, zabít se. Jo. Já ten spodný se vysadí. Jo, a ono ti to vždycky porotne pak nahoru. Ale to už bude hora možnost. Ne, a pak se tam mění ty čísla už jenom, který potřebuješ. Ale je to správná možnost, no, když jsem to říkal. Nemění se to. Mění. No, no. No, no, a? No, ty se zabij. Pojď. A? No, a je to. A, co? Jo, tak, ale na něco tam ta díra musí, vej. No, já se taky myslím, nevím, no. Jako, nechápu to teda. Teď jsem jako chtěl chvilku přemýšlet, jako. To je, díky, to... JC. On ma zablokoval. Boha. To už bylo také zůvo. Ale a neuděláme to. Díky, Škorpe. Ty víš, že jsem tady na tom tlačítku statně, já nikdy neumřel, si pamatuju. Jak to udělat? No a co se jakoby vyklonit takhle jako na sobě? Já jsem hovoril od začátku, jak to mám spravit. Takhle. No, ten. No. Zabij se. No, naraz musím. A musí se bloknout, no. Musí projít na hlave najprv a rychlo za... To neprojde, že jí. Můžete ma počúvať? Jo, můžem. Děkujem. No, tak mluv. Tlačítko. Až na plošinke vám to povím. To by mohli jsme být připravený chvilinku, si myslím. Nie. Tam musíme být na sobě, ne? Tnoč, Korpe, nejdeš nebo nejdeš? Tnoč, Škorpe! Odpojila sa ti klávesnica, alebo čo? No, tak na nej, skoč. Skoč na nej! To je Antoři. Ja som sa ani nehol. Jo, všichni tři a postupne tam projdem. Jo, ano. Všichni tři na sebe. Jo. Budeme. Ano, presne o tom easy. Hovorím od začiatku, ty vole. Nechápu. Easy. Dělej na mě, Škorpe. Na mě, Škorpe. Ty jsi debil. No. No. Ne, lidi musí vysednout Jay-Z do prdele. Ten nahoře Škorpe musí vysednout, no. Škorpe, choď! Choď! No, to takhle půjde. Jo. Pane bože, jemu to pálí, ty vole. A hlavně, že já jsem to hovoril od začátku. No, já jsem se to taky myslel, no. No jo, jo. Ale nechtěl jsem vám to říkat, abyste na to přišli sami. Je to moje video, aby jsem byl z toho intelektuála, čo? Schoďte na sebe, no. Tam šel ten Škorp, ty vole, ne, on to nepochopil. Ne, on to nechápe prostě. On to nepochopil. Ale nech Škorpa vysedne jako první, ty vole, jinak tu vrstavu. No tak já vysednu první, já to chci vidět. A skočí mi po hlavě ještě. Dobré. No, akorát to vyjde, no. Škorpe, vyskoč. No. Ne, Škorp. Jay-Z měl jít. Jdete podle sebe, ten co je úplně dole jako poslední, je to Škorp fakt bude jednoduchý. Úplně hore. Škorp bude úplně hore. Škorp jde teraz, padne do jam, do díry. No dostupci. Tak jo, já padnu do jamy, no. Čiže Škorp jde teraz první. No, spravíme tak zda... já do první. No. A mám skočit do jamy teda, jo? Do tej díry. No. No. No, a první jdeš. Jo. No, easy. No. Easy. Barvičky, pozor. Podle barev. Ale to musíme... No, Tnočko... A ty tak za mne vylezu. Dobre, no. Pojď, posuň to. Tnočko, ty čo robíš? Posuň to. Stoj! Posuň to. No, Jay-Z, nechápete, že máme spravit schody? Modrá! Schody? Schody. To jsou schody. Já myslím, že máme jít potom. Já taky, to jsou schody. No a už umřel, už je to, už to roz. Konečná, tyjo. Já jsem si vyhradil 3 hodiny, aby jsme to dotočili. To je já zjistím, že hodina a půl je maximum, co zvládám. S vámi. Počkej, kam se sereš? Já jdu. Pojď! No. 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 A schody kolik? Robíme. Schody, no. Tak uhni.
No, no, no a stop! Jdi ale! Modrej, připravuj se! No. No. No! Tak, kluč! Modrej! Běž! No však, ale tak modrej a... No! Běžte, běžte, běžte! To je nevím, on se po to schodil dolů. Ono se to pořád posouvá, nezapomněl jsem na to. Není možný. Tejko mě blokoval ještě, tyvo. Bože. Skáš, tyvo, taková díra jak kráva, tyvo. Škorpe, nerozesmívej. Není možný, těsně před cílem, tyvo. Ale Škorp tam byl, ne? Nočko má ty koncovky hrozný, tyvo, vždycky. A když to udělal Jay-Z, to schodil celý. Já nevím, kdo to opravdu. Ale ty si to mě preskočil. A ty taky ne. A ty jsi byl první, já jsem jim šel za tím. No. No. Modrej jde první. No, tak jdi. Ty jsi jistý? Aha. No. Tročko. Modrej, ale ježíš, na co koukáš? Však... Jelidu, no, ale mě to nesmí spadnout. Nedávej to tak na kraj úplně, nedávej to tak na kraj, pak to někdo schodí. No, a je to problém. No to schodí. Nemáme klíč! A kluč! Pojďte! Pojď, pojď! Jdi! No, ty krýzy. To by oholilo prdel. Vy jste tam úplně zaspali u toho klíče, nebo to tam vymýšlí? Já nevím, co tam koukali, vy jste tam koukali. Vy se koukáte na ty hezký schody, nebo co? Tak dali selfie, tyjo. My jsem čekal, že to zase schodíme. No, to, počkej, fitrák. Fitrák. Easy. Easy. Tam, tam. Jako... Aha. Jay-Z, tam si. Nehybej se. Čo se, nechybej, já mám chytat. Počkej, já tam... Ne! Proč? Proč? Ale však ty jsi skočil! Já chtěl pro ten klíč. A však... proč tak brzy 30 metrů od toho, tyjo? A ještě si poví, a proč? To je self-coach. No. Já tam pro něj jump. Ne, a neskáč tam, prostě čakaj, kam dojde ta plošina, ty vole, to je úplně easy. No. A jak tam nastoupit pak? To fakt nevím, čau, škrpe. Mám chuť ho někdy zabít, prostě. Jako já vím, že na YouTube se to slovo nemá používat, ale... Takhle se to nedá udělat určitě. Ale proč mě počká? To je blbost prostě tam skákat, ne? No však já nevím, ale proč tam skáče? Ale tím nic nezískáme, i když skočí pro ten klíč, tak on se nevrátí nahoru na tu plošinu. Nevíš, co je ďalej. Musím... Nic, tam je skála už. Jak? No. Nebo je tam tlačítko? Však víme? Nevíme. Jo, aha. No a co teď? Skočíme šeci. Světí. No. No a víš, co je ďalej? Nevíš. Ale dobeček je vzadu, ale. Co to je? Plus. Plusko. Co to je? Bacha, bacha. Bacha, co děláš? Sklestou! Co? Jo, jsme něco podělali, máme teď, rychlost. To asi no, neskočíme. Jo? Jo, jde to jumpnout. Ale nemáme klíč. Nemáme klíč. A kde je klíč? Já se naprolíš. Aha. Nezabíjajte se, šveci. Tak už se zabil taky, tak to nemá cenu. Ale nesmíme spadnout na tohle, můžeme spadnout do díry, ale nemůžeme spadnout na kraj. No, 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 přesně, tak ale jako tak už to easy. To bude prda. Jo. Jo. No se dneska kdy mi na hlavu. To budu. Nebo jeden, ježíš. Tady, jumpy, jumpy. Nie, ty vole, prostě čakáš. Ty vole, jak dostajem infarkt. Tak je to tak z vás. Tak máme dvoch podozrivých. Jumpy, jumpy. No pozor, jak to je tak dement. Stůj, ale. Hop. Čekej. Kdyby se Jay-Z hejbnul, no. Tak je u mě už. Bacha je tam pak ten nesmí... No, no stůj, stůj. On to, bacha, on to bacha, neskipnul, bacha. Že jo, takže. No. A teď on se nezal... Jo? Hezky. Já to nevím. Ještě jednou. Dobrý. Aaaa, on tady podát! Proč to nikdo neřek? Ty si je nepamatuješ, tam jsou nejmíň čtyři za sebou. To tam asi se objevilo. Ty. Ne, ty tady jsou hned dvě tady. No. Prope jsou tady bodáci, vidíš je? No, to se na bodáky, abyste to nezvorali jako předtím. No, jumpy dolů. Já ho zabijem už. Ještě raz to poví. Zůstaňte tam, já to jenom zmáčknu a jumpy. Už to bude mít. Jo, to je pravda. Hop. Ty jo, ale jsme tady nechali klíč jako. Ale já to nedám. Ale dáš, když to dáš korp. No, tak jsem... to se dobrý. No, no, dobrý. A keby si tam osta... Ty vole. No, já se zaseknete o mě, no. Pozor. No.
Hello, easy. Bacha, na konci je ten, na konci je větrák, víš? Nepojdem ještě jednou. Na konci je škorpe větrák, jo, opatrně, jinak ať ti to nehodí do toho, do té vody. Nepojdem ještě jednou tu plošinu? Bacha, kluč, ale... Ale tak mi ho dej. No však, no. No. Tak se to otvírá. No. Easy. To je kokso, to je easy. Easy, nice. Uf. Jak nic. Poslední dvanáctka. Všechno jsme to dohráli do konce. Go. Ještě máš tam tři levely. Mám tři levely. To jsou bonusový pro předplatitele na Hero Hero, ale. Ináč? To bylo krásné, co vám fakt povedlo tohleto. Takže asi teďka nemáme spít, to vypadá to. To je plusko, tak vyzkouš to. No. A proč jí skáčeš? Já nevím, nemůžu skákat. Nevím. Takže máme bus nebo ne? Ale máš skákat, prostě máš, nemáš. Když tak to nehraj na volantu, ježiši. Hop. Já to zvládnu, hop. Jako to. Hop. Ah, sorry, tyjo, moje chyba. Ach jo. Tak je. Já se ponáhlám, ale potom už to tak nešlo. Tak. Ono už to pak jede jenom, rovnou, že jo? Podle mě ani nemusíme slát. No, já si myslím, že... Oh, bože. No, tak ty se ozývaj. No, ty něco říkej, ty. Paráku jeden. To bylo těsné. Soustředte se na sebe. No, to je přesně ten problém. Dělej a ne ty dýkaj. No, já jsem zdají se nikdy neumřel ještě. Jasně, no. No a škoruba zblokoval. No, to by mohl zpět. Já nevím, že tam dali toho nejpomalejšího na konec. Čo? To bylo na mě? Tě to pořád stejný pořadí, že jo? Tady tě prostě nezachráníme, tady to musíš dát. Jo, nice. To jsou tohle! Co to je? Pozor, bráky. Proč jsi tam? Proč jsi chcípnul? Protože jsi mě zblokoval. Jo, jasný. To je jantar. Ach jo. To je poslední? No. Dobré, tak to nás... proti mně zase. To nás tady prověří. To nás tady fakt prověří tohle. Bude epes rádes, jak se říká. A no. dělej. Proč jsi mě zablokoval? No počkej, ono to běží, aha. Ty taky jsi umřela, to viděl. Ta stěna jde pořád za námi, hoši, já nevím, jestli si to uvědomujete. Já jsem si to pak uvědomil, no. Takže nečekáme na nikoho. Nedostavujeme, máme zpoždění. No, musíme to stihnout, no. To je dement, fakt! Hoši, to je jako. Standardní Mario Bros. Teďka. Mně nefunguje tvoj TV. Díky, že jsi skočil. Už umřel taky, ty. On mi skočí na hlavu a skočí mě dolů. No jasný. Podíváme se na replay. Repelet. To já nebudem robit tě resplay. Resplaye. To zblázně, ty kokoliv školu, jako to je roboty navyše. To nejde. Já nevím, co tam děláš. A teď si zaběží ty škorpe, no mé mačky. A to je jedno. A teď to jde jak... Aha. No, děkuju, bloky. On chce lejt, prostě nejde lejt. Ještě to tam zbytečně zpomal, jak tam přeskakoval. No to je jasný demen. A tohle vůbec nejsem zvyklý, že jdu v pelotonu. No, já jsem zvyklý na to, že bych to přeskočil, že jo. Bože. Proč? Protože ho to baví, vejc, prostě. Dej ho. No, Korpe, ale ty s tím máš problémy, jak jsi třetí. Protože jsem byl jsem rychlejší. Já jsem to nezobral. To jsi nezobral zase? To, ale na to Jay-Z, jak jsme byli, on Korba to není zvyklý na to třetí. Já to nezaujíma, potom furt nadáváte na mě, že já to všetko můžem. No taky, že jo. Jdeme, dobře, no. Takhle jednoduchý kolo. Ty kráso. Já jsem tam zasmatkoval, přiznám se. Já jsem to viděl, když jsem tě předběh. Já jsem šel na jistotku prostě, úplně 100% soustředí. Jay-Z byl úplně v nový místnosti a nevěděl kudy. Tak jdeme na to. Jdeme na last try.